dalším dílu pořadu Škola základ života jsme se s kamerou vydali na univerzitu, konkrétně na Fakultu ekonomickou Západočeské univerzity v Plzni. Fakulta nabízí svým studentům vzdělávání v 5 bakalářských, 3 navazujících magisterských a 2 doktorských studijních programech. Jedná se o studijní programy orientované na klasickou podnikovou ekonomiku. Kromě toho jsou programy zaměřené také na management nebo na ekonomickou geografii. Fakulta má 2 sídla, v Plzni a Chebu. V současné době ji navštěvuje asi 1400 studentů. S velkou výhodou té chebské části je, že vlastně všechno probíhá v jedné budově a od loňského roku máme v té samé budově i zřízeno ubytování. Já tomu rád říkám, že tam vlastně studentům nabízíme výuku v bačkorách. Tohle školu jsem si vybrala, protože mě nejvíc bavilo účetnictví. Škola vlastně nabízí spoustu různých výhod nebo spoustu různých aktivit, ve kterých můžete stejně tak jako já najít sami sebe. Můžete se například podívat do zahraničí. Velkou příležitostí pro studenty jsou různé zahraniční studijní programy. Díky nim mají možnost vycestovat i mimo Evropskou unii a zdokonalit se tak téměř v jakémkoliv jazyce. Máme celkem 57 smluv v rámci takzvaného programu Erasmus+, a v 18 zemích mohou naši studenti studovat v rámci Evropy, včetně třeba Velké Británie, Nizozemska nebo Španělska. A potom máme program Inter17, ve kterém umožňujeme studentům vyjet do mimoevropských destinací. Vysoká škola nabízí konkrétně teda Fakulta ekonomická možnosti ve smyslu centra podnikání, například také je na fakultě na Borech americké centrum, kde člověk se může zdokonovat opět jazykově, což je v dnešní době asi velice nezbytné. Absolventi ekonomické fakulty mají spoustu možností uplatnění, a to hlavně díky propojování výuky s praxí, zejména v oblasti financí, bankovnictví, auditu a účetnictví. Při studiu mohou získat také velmi užitečné certifikáty. Jsme jednou z mála ekonomických fakult v České republice, která nabízí svým studentům možnost získat mezinárodně uznávané certifikace institutu ICAEW. Tato výhoda, kterou naše fakulta nabízí, studentům ušetří nejen čas, ale zejména velké finanční prostředky a významně je posune v budování jejich úspěšné kariéry. Mimo klasickou prezenční formu studia nabízí fakulta v Plzni i v Chebu také program celoživotního vzdělávání v oblasti podnikové ekonomiky. Kurzy jsou určeny především pracujícím, protože výuka probíhá maximálně 7x do semestru a tyto kurzy je možno absolvovat jak v té úrovni bakalářské, tak v úrovni magisterské. Víc už se do našeho pořadu o školách nevešlo. V dalším díle se podíváme do Žihle, kde navštívíme Masarykovu základní a mateřskou školu.